Dneska se pokusím rozehrát hru Sedmý kontinent, kterou jsem už jednou hrál. A když jsem si myslel, že už mě nic nemůže ohrozit, tak mě to ohrozilo a skončil jsem. A nedohrál jsem ani první kletbu, což je vlastně cíl hry, který si na začátku hráč vybere a tu kletbu musí potom vymítit do konce hry. Což se mi nepovedlo, takže ani nevím, co se bude dít potom dál. Asi hra skončí, vybere se jiná kletba, zase se bude hrát znova trošku jinak. Ale nevím. Ta hra je anglicky, takže se budu pokoušet to trošku překládat. Moc mi to asi nepůjde. I když to člověk hraje normálně jenom sám pro sebe a překládá si to v hlavě, tak je to úplně v pohodě hratelný. Dá se tomu rozumět. Ale když to má slovo od slova překládat, tak jsem zjistil, že je to mnohem těžší a teda nevím, jestli to zvládnu, ale zkusím. Aspoň něco se z toho možná dovíte. No a já jsem si teda na tuhle hru vybral postavu, za kterou jsem hrál už minule. Tady je jich několik. A normálně bych si vybral jinou. Ale vybral jsem si tu samou a ta se jmenuje Victor Frankenstein. A proč jsem si vybral tuhle tu postavu, která je stejná? Proč jsem si nevybral jinou? A je to z jediného důvodu. A tím důvodem je tenhle ten film. Je to Frankenstein podle Mary Shelleyové. Je to z roku snad 94 nebo 6. 94. A je to podle mě jeden z těch filmů, který už se nedá natočit líp. Ačkoliv ten obrázek je takový divný a podle mě vůbec neodpovídá tomu filmu, snad tenhle pohled z toho filmu ani není, to je asi nějaký nakreslený nebo co. Každopádně bych to podle toho vůbec nepoznal. Ten film se odehrává v době, kterou já nemám rád. Zámky a takovýhle to oblečení a to se mi prostě nelíbí. Ale i přesto to považuji za nejlepší film, jaký kdy byl a bude a další už prostě lepší nemůže ani být. Perfektně zahraný a to monstrum stvořený taky naprosto dokonalý. Tam člověk neví, komu má fandit a vlastně kdo je tam zlej a jestli je tam někdo zlej nebo co se vlastně stalo. Takže pokud jste to neviděli, tenhle ten film, rozhodně doporučuji, i když vás to téma nezajímá, jako mě ne, tak je to zkrátka vynikající film. A je tak vynikající, že jsem si musel sehnat i tu originální verzi, podle který byl natočený. A to je vlastně tady to od Mary Shelleyové, původní knížka, podle který to je. Je to snad z roku 60 něco. A i to vyšlo 68, to vypadá, ale originál bude asi ještě starší. Ale bohužel tohleto teda doporučit nemůžu. Protože už je to opravdu poplatný svý době. I když jsem to přečet a dlouho jsem to scháněl. Myslel jsem si, že už to neseženu. Ale nakonec se zadařilo. Tak vůbec se mi tenhle ten styl nelíbil. Je to vyprávěný takovým starým způsobem. A s tím filmem to prakticky nemá moc společného. Ten film to prostě povýšil na úplně jinou úroveň. No tak to je důvod, proč jsem si vybral Viktora Frankensteina. Ačkoliv teda tady, už podle toho vzhledu, nevím teda, proč má sešitou hlavu, ale je to rozhodně podle nějakého jiného filmu nebo knížky. Pravděpodobně podle toho staršího, který je ještě černobílej, protože takhle ten můj oblíbený nevypadá, rozhodně nemá sešitou hlavu. A i další indicie potom dál ve hře mě přiklání k tomu, že je to podle toho staršího filmu. Ale to je jedno. Takže proto mám znova vybraného Frankensteina a můžu si tady o něm něco přečíst. Takže Viktor, mimochodem,
Vy, protože hrajete deskovky, díváte se tady na to, tak asi víte, nebo předpokládám teda, že víte, že Frankenstein je ten doktor, normální člověk. A stvořil monstrum, který mu nedal jméno. A to monstrum si lidi pletou s tím Frankensteinem. Takže když normální člověk řekne slovo Frankenstein, tak si všichni vybavějí tu zrůdu nějakou. Ale to není pravda, to je ten doktor. Ta zrůda nikdy jméno nedostala. Takže, Viktor byl to nadějný doktor a podle nějakých zvěstí se proslechlo, že byl vyhozen ze studií medicíny. Ale jeho kolegové a učitelé o tom odmítají mluvit. Jsou tam nějaké zmínky o jeho experimentech, který prováděl v katakombách svojí univerzity v Curychu. A nebo takhle, někdo tohle zmiňuje, že tam prováděl tyhle ty experimenty, zatímco jiný zase tvrdí, že byl posedlej tím najít tu základní esenci života. Připojil se k expedici kvůli tomu, aby utekl evropský policii, nebo aby měl klid na svoje experimenty, nevíme. No a já teda budu hrát za tuhle jednu postavu. Co jsem se díval na nějaký začátky let's playů, tak lidi většinou hrajou za dva lidi, když hrajou pro jednoho. Protože je to samozřejmě lepší, oni mají víc postav, můžou dělat víc věcí a tak dále. Ale to já radši skončím a budu to hrát víckrát. Takže to budu mít těžší. Když se totiž podívám tady do svého zápisníku, tady už jsem si připravil tuhle tu první kletbu, kterou si má začátečník vybrat tady s tou mapou, což mi ukazuje nějaký clue, nějakou nápovědu, kam asi mám jít a co tam mám dělat. Já už to teda vím, protože jsem tam došel. Já jsem došel až na konec, ale bylo mi to předplatné. No a tady, když hraju pro jednoho hráče, tak je to tady vidět, že můžu mít maximálně 4 věci. Můžu je 4x vylepšit každou. A v ruce mít 4 bonusy nebo 5 skillů. No a kdybych hrál pro 2 hráče, tak každý hráč může mít 3 věci, takže dohromady 6, takže to je víc. I víc karet dohromady můžou mít, takže je to snadnější. A sem si budu dávat teda další věci, které cestou najdu. Tak. Začít mám teda tím, že sem dám kartu s číslem 010. A tohle se mi sem moc nevejde do toho obrazu, ale ono, až se tady rozroste ta mapa, se to sem nevejde vůbec, takže s tím budu muset trošku šachovat, ale uvidíme. Takže tady máme 010 a na tý budeme začínat. Tak, tlustý sloupce žlutýho kouře vytryskají z prasklin vulkanického kamene. Zní to divně. Ten překlad bude hrozný. No. Na východ. No to bude hrozný. No ale co se dá dělat? No. Směrem na východ jsou hory a no. A kamenný kopec, ze kterého se dá podívat dolů. A pod ním je oceán. No tak to bude strašný, vám řeknu. Já i když jsem si to zkoušel překládat, jenom tak na nečisto, tak to bylo ještě lepší. Takhle, když si to překládám v hlavě, tak je to dobrý. Když si to překládám na nečisto, tak to jakž tak jde. Ale když si to překládám takhle, naživo, tak to je příšerný. Každopádně tyhle ty texty nejsou vůbec potřeba, ty bych ani nemusel číst, jo. Protože když se potom podívám, jak to tam vypadá, to je jenom popis toho, co tady je vlastně teďka vidět. Jo, že jsou tady nějaký ty sloupce, tady ty žlutý, sloupce tý páry nebo čeho, co vytryskávají z těch prasklin na zemi. Potom jsou tady ty
šutry, ty převisy a dole je to moře, jak jsem říkal. Takže já bych to vůbec nemusel číst, protože to je jenom popis toho, co je tady vidět. Tak já to dám, tam bych to mohl dát, třeba tady to začnu, aby se to moc nerozjelo. Jinak ještě tady mám tu postavu, takže já si na ní dám tady ty čtyři kostky, jakože můžu mít čtyři věci, pak postavičku toho Frankensteina, který vypadá úplně jinak, než bych chtěl, ale dobrý. A jeden oheň, který můžu potom vyrobit. Tak, no a tady na tom teda sema. Když se takhle objeví jeden terén, tak tady jsou šipky doleva doprava a tam musím šoupnout sedmičku a devítku. Římská jednička, to je tady. Takže takhle dvě, to je neprozkoumaný terén, tam můžu se podívat, co tam bude. No a potom tady máme jediná akce na celém tom prostředí je tady prozkoumávání. Ona je to akce, která se možná jmenuje trošku jinak, já bych to mohl někde najít, ale to bych musel mít tu kartu, kterou jsem si sem nevzal. Si možná vemu. Ono to není důležitý, jak se ty akce jmenujou, protože je to vlastně úplně jedno. Ale občas je zajímavý si přečíst, co to vlastně doslova je. Tak já se tady podívám. Tady jsou totiž všechny ty akce, vlastně všechny ani ne, to jsou jenom některý. Většina jich je tady popsaná. A tohle to je teda mapa. A mapa znamená prozkoumávat. No. Podívat se nebo prozkoumávat. Takže já můžu tady prozkoumávat. Stojí mě to jednu akční kartu, což je můj život, tady ten balík. Jakmile dojde, tak to bude zlý. Nebo tady můžu zadarmo se podívat sem, co tady bude, a jsem taky zadarmo. Ale já začnu asi tady prozkoumávat. Takže to stojí jednu kartu a nula úspěchů. Takže já si vemu jednu. To je nějaká šťastná hvězda. Můžu zahodit tuhle kartu během akce a použít tenhle ten efekt. Minus dvě karty a nebo sedmičku, která mi dává taky úspěch, pokud by tady byla sedmička. Kdybych potřeboval úspěch, tady mám půlku, to by mi bylo na nic. Já tady úspěch nepotřebuju, takže to si vemu do ruky. A jelikož jsem to splnil, takže můžu zobrazit kartu 5. 0,5, to je tady. Stojíš před 50 stop vysokou skálu. Tak. To je ona, ta skála. Zase, jo. Popsalo to jenom to prostředí, který tady je. Já to můžu ještě takhle ukázat. Kdybych vůbec nepřečet ten text, že stojím před 50 stop vysokou skálou, tak uvidíte tohleto a je vám to taky jasný. No a co tam můžu dělat? Můžu na to vylíst. Stojí to jednu kartu, to je to modrý. A musím mít dva úspěchy, aby se mi to podařilo. Pokud se mi to podaří, vemu si kartu 0,26 a tuhle kartu zahodím. A pokud se mi to nepodaří, tak spadnu dolů a vemu si kartu 104. No. Když jsem to hrál předtím poprvé, já totiž tady nechci dělat jako nějaký překvapení, že ježiš, co tam bude, já jsem tam něco našel a navíc tam můžu najít něco jiného vždycky. Nebo vždycky ne, ale párkrát. No, těch karet je tam víc, takže to může být jakoby náhodný. Tak já jsem tam nevylez, takže já opravdu nevím, co tam je. Já jsem spadl dolů. Mohl jsem zkoušet tam vylíst znova, ale už jsem to radši vzdal. Takže já tam zkusím vylíst znova. Třeba tam zase nevylezu, že jo? Takže jednu kartu minimálně, můžu si ji vzít víc. A dva úspěchy, takže já si vemu dvě karty. Tam bych ty dva úspěchy mohl mít. Tohle mi nějak nepomůže. To mi jenom sníží ty karty, ale mohlo mi to dát sedmičku. Já to asi použiju, když jsem tady takhle na začátku. Takže během akce, ve který jsem. Jo, takže to musím teďka, než si vemu ty karty. Takže já to použiju a to mi teda dává, tohle nechci, minus dvě karty, ale chci, aby sedmičky mi dávaly úspěchy. Takže to dám sem do odhazovacího balíku.
A vemu si ty dvě, to by mi mohlo stačit. Tak. Doufám, že tam budou dva úspěchy. No, takže sedmička tady není, takže jsem to zbytečně použil. Ale jsou tady naštěstí dva úspěchy, když to takhle zkombinuju. Tak tady mám dva úspěchy. Dvě hvězdičky. Takže já jsem tam vylez. A když jsem tam vylez, takže to chce kartu 026 a tohle to discardnout, zahodit. To je tady do minulosti jde. Tak a 026. To bude tady někde. Tady. Aha, vlastně nějaký dlouhý popisný text. Konečně ses dostal na vrchol toho kamenitý skály. Oceán se rozprostírá tak daleko, jak jen můžeš vidět ve všech směrech. Tenhle vulkanický, to je takový divný slovo, jak se česky řekne vulkanický ostrov, sopečný ostrov, jo. Tenhle sopečný ostrov je jenom polovinu míle. No tak tohle nepřeložím, tak daleko jako... No tak to nevím. No prostě je nějak velký. A teď tady vidím něco se děje. To je dočasný event. Takže zjistil jsem, nebo všimnul jsem si cesty na jich, která je bez těch výtrysků té páry. To je bez těch výtrysků té páry. A přitom tady na tom obrázku vidím, že tam je to s nima zamořený. No, asi to myslí jinudy, no. Pořád se dívám nebo hledám lehčí cestu, lehčí přístup, jak se dostat zpátky domů, zpátky dolů z toho kopce. Takže tohle to mám zahodit a vyměnit to za desítku. Úplně to benišnu a vyměním to za desítku. Ale zelenou. Desítka tady není. Takže... No, tady není desítka. To normální. Nebyla to tahle desítka náhodou? Jo, aha. Já mám banishnout tuhle, na který stojím. A vyměnit ji za tuhle. Takže proto. To je desítka, že jo? No jo. Takže já ji banishnu, vyměním ji za tuhle. No a co se tady změnilo? No tady se změnilo jen to, že se tam nemůžu dívat, jo. No takže tohle jsem vyřešil. Tady se nemuselo nic řešit, jenom si vemu jinou kartu. Takže to jde do minulosti. No a tady se změnilo, že můžu jít ještě dolů. Aha, jasně. Takže já jsem vylez na tu horu, rozhlíd jsem se. A našel jsem cestu dolů, kde nejsou tady ty žlutý výtrysky, která tady minule nebyla, protože jsem ji neviděl, ale z toho kopce jsem ji zahlídl, takže já můžu potom jít dolů. A ještě než jsem to vyřešil, ještě tady to musím řešit. Tady se objevilo teda nový prostředí, takže já tam musím šoupnout novou kartu. Doufám, že ten rozjezd bude s tou angličtinou hrozně pomalej. Tak. No a tady, jak jsem si líznul tyhle ty akční karty, tak jednu si můžu nechat. Jakou já si nechám, když v ruce nic nemám, takže já si vemu, tohle to vypadá, no já si vemu tady ten nějaký key. No, a teď můžu hrát dál, takže jediné, co tady můžu dělat, je prozkoumat tady ty tři. Jelikož tady jsem vůbec nebyl, ani jsem nevěděl, že se tam dá jít, protože jsem minule nevlez na tu horu, tak se sem podívám, nestojí to zase nic. Takže to můžu zadarmo otočit. Co je tady? Nějaký zakletí. Nehledě na zimu, tak se potím
a začínám se nekontrolovatelně klepat, třást. Něco se mi děje, já chci prozkoumávat, sakra, a onemocním hned, ještě jsem nic neudělal. Protože tohleto... Ta akce v červeném poli, tak to znamená, že se tomu nevyhnu a musím jí províst. A já musím vzít jakýkoliv počet karet, klidně žádnej, a musím mít dva úspěchy. Jinak se stane něco špatného. No, jenže čím já víc si právě vemu těch karet, tím menší, tím míň mám života a tím rychlejš umřu. No, takže co já udělám? Tak já si vemu kolik, potřebuji dva úspěchy, já si vemu zase dvě karty jenom. To se mi vymstí, já to vím, ale zkusím to. Dva úspěchy, dobrý, mám dva úspěchy. Takže je to fajn, takže jsem to splnil. A já se ještě podívám do pravidel, abych si to spíš víc zažil, co se dělá nejdřív. Ale vlastně nemusím se dívat do pravidel, se můžu podívat i na tu kartu akce. Vyřeším to a potom, co to vyřeším, tak si teprve vybírám kartu. Jasně, takže to dělám dobře. Takže teď mě zajímají ty dvě úspěchy, že jsem to udělal dobře, takže se stane to, že si vemu kartu 3 a zamíchám všechny kletby, které jsem si líznul do akčního balíčku, což jsem si ještě žádnou nelíznul, takže nic, takže jenom si vemu 3. Kartu 3. Co to bude? Bude to, doufám, něco dobrýho. Tady na začátku asi dobrý věci nebudou. Nebo budou. 3. A tady se mi nějaká vzpomínka. To asi nevím, jestli to mám číst, protože tvůj tým, což je vlastně... Jo, a teď jsem si uvědomil, že já jsem vlastně nepřečet to úvodní slovo, co se tady děje. No nic, já se k tomu ještě vrátím teda. To přečtu za chvíli. No a tady mám vzpomínku z minulý expedice, kterou jsem si právě vybavil. Tvůj tým jednoho dne strávil celý den vytvářením asi nosítek, stretcher, nevím, co to je, ale asi nosítka, aby jsme mohli odníst Emile. Asi Emílii. A jako naschvál, nejbližší stromy byly přes 3 míle daleko od místa, kde si zlomila nohu. Hele, zkušenost. Dostal jsem zkušenostní bod. Ten si dám semhle, takhle tady dozadu, abych to měl oddělený od ostatních věcí. Možná ty zkušenostní body bych si neměl dát tady do toho zápisníku, protože pak je budu zase vytahovat, ale dobrý. Takže to byl zkušenostní bod. A jelikož jsem to vyřešil, tak se musím dát tu kartu 4 semhle. A tady je, že jsem postoupil ve směru podle těch žlutých výtrysků. Vypadá to, že musím mít prudkou stezkou, abych se dostal k oceánu, který vidím před sebou. Takhle to na sebe navazuje. Tak, tady bude nějaký prostředí. Ještě bych mohl ukázat vlastně vždycky, než ten terén sem dám, tak bych ho mohl šoupnout semhle. Abyste viděli, co se tam děje. Tak, potom si vyberu nějakou z těchto karet. Tady máme. Ve znalosti je síla. Pokud se zamyslím, dostanu a budu mít úspěch za jednu kartu, dostanu nějakou kartu 003. A jinak nic. To asi nechci za to platit. A tady je karta přímo pro moji postavu.
Zakázaný experiment, pokud najdu na mapě, nebo pokud stojím na dílku, kde je rob, tak můžu použít tuhle akci a vyvolat monstrum. Který mi dovolí vzít si 25 karet tady odsaď z odhazovacího balíku a zamíchat je zpátky sem, což je super. Takže to rozhodně chci. Tak v ruce už mám dvě karty. Tak teď jsem říkal, že přečtu ještě ten úvodní ten. To bude taky sranda. Takže kde to vlastně jsme a co děláme? Je rok 1907. Vrátil jsem se z první expedice 7. kontinentu a záhadního kontinentu, který byl objeven u Antarktidy. A je to pravděpodobně poslední neobjevený kontinent na světě. Během toho, co se dávám dohromady z toho dobrodružství, tak během čtení nějakých novin si uvědomím, že několik ostatních členů expedice zmizelo z neznámých důvodů. Navíc se cítím unaveně už pár dní. Mám horečku a strašně těžko stávám z postele. Studenej asi pot mi běhá po zádech. Tak to bude spíš mráz, nevím. No zkrátka cítím se hodně blbě a nemocně. Musím si to přiznat. Zlo mě pohlcuje zevnitř. A na večer jsem upadl do spánku a aniž bych věděl, co se děje, tak to byl začátek všeho. Nebo tohodle dobrodružství. Takže já jsem usnul a objevil jsem se tady. Takže tuhle tu kartu můžu dát teda sem, kam patřím. Tak a co já tady budu dělat? Já nebudu tady dělat ještě nic. Já totiž tady můžu vyrobit tady tu věc. A na to potřebuju tři karty si vzít. A nebo, protože tady je zdroj kamení, tak mi to odečte jednu kartu a stačily by mi dvě. Takže já to udělám a vytvořím tady tu věc. Takže dvě karty. Nepotřebuju žádný úspěch, nepotřebuju. Takže stačí ty dvě karty a zrovna bych měl tři úspěchy. A jednu z nich si zase můžu vzít, takže třeba raft si vemu. Ale proto jsem to nedělal. Dělal jsem to, protože vyrábím z tohohle tu věc. A ta má tři použití. Tak tu věc si budu dávat, třeba sem někam. Tak potom bych mohl vyrobit ještě tohleto. Ale to by stálo pět karet, to je moc drahý. To teďka nechci. Teď se budu chtít přesunout sem. To mě bude stát nula nic zadarmo. Takže první krok zadarmo, dobře. Takže já se přesouvám sem, hele. Tady se můžu rozhlídnout. Koukám, že je tady oko. A oko je přesně co? Oko je... No. Pozorovat. Takže já budu něco pozorovat a to je 0,35. Tak 0,35. Našel si nějaký ukryt, pokrytý mechem, kde si můžeš odpočinout a zároveň nebejt ohrožovaný nějakýma elementama. No. Prostě nebejt ohrožovaný tím, co se děje venku. No jenže, na neštěstí, jakmile jsi se uvelebil, tak se zbudilo stovky malých hmyzů, nějakých much, který
na tebe začali útočit a zamotali se do vlasů a šatů. No fuj, to nechci. No takže, co to pro mě znamená? Tohle to teda už, já jsem myslel, že budu chodit nahoru a já jdu nějak níž, až mi to tady leze do toho, co mám v ruce a podobně. Tak během toho, co budu vyhodnocovat teďka ty akce, a nebo budu něco vyrábět, a nebo se někam pohybovat. Vlastně jenom pokud budu kraftit a jenom pokud se budu pohybovat, musím táhnout další dvě karty. No, tak to se mi vůbec nelíbí. A nebo se toho můžu zbavit, když použiju tady tu akci zavázaných očí. To je nějaký stealth, myslím. Jo. Ale to chce 4 karty a jeden úspěch. No, každopádně, když teď někam půjdu, tak utratím stejně, bych utratil 4 karty. Protože tady jsou 2, plus tady ty 2, a utratil bych 4. Takže já je utratím rovnou, protože rozhodně někam půjdu. A nebo třeba nepůjdu, to já taky nevím. Já si myslím, že půjdu teda. Dobře, tak až budu někam chtít jít, tak tohle udělám. Takže teďka to řešit nebudu. Takže to bylo po rozhlídnutí. Nebo prozkoumání. To se mi moc nevyplatilo teda. Tady to. Takže ještě tady můžu prozkoumat tu mapu, tady co je dál na rohu. To stojí 1 kartu a to mi tady nic nezdražuje, takže to sem, tam se můžu podívat. Takže to bude 1 karta. A to je kletba, ale ta je neškodná, když se bere z tohohle akčního balíku, když se bere z odazovacího, tak tam je konec hry. Takže jsem to splnil a chce to 8. Takže 8. Tak. Zírám na široký, nekonečný oceán. Jsou tam divoký vlny, rozbíjejí se o pobřeží a je to mrznoucí voda. Já jsem si myslel, že když je tady, jsou tady tyhle ty výtrysky, ty páry, že tam bude teplo a tam voda přitom mrzne. No dobře. Takže co já tam můžu dělat? Plávat pryč nebude lehký. Na druhou stranu, pokud tady zůstaneš déle než pár dní, tak určitě umřeš. Takže já můžu odplavat tudy. Aha, takže já. A hele, počkej. Ono to tady chce tenhle ten banner s čtverečkem bílým. To já mám. To bych mohl využít. Já to zkusím. Takže nejdřív musím postavit ten raft, abych ho mohl použít. Jenže tady mám zase tohle, to ježišmarja, mi to zdražuje. Dobře, uděláme to jinak. Takže teďka já budu chtít kraftit, vytvářet věc. Tam mi to zdraží o 2 karty. Normálně to stojí 5. Zlevnit si to nemůžu. A zdraží mi to o 2, takže mi to bude stát 7 karet, abych vyrobil raft. To je šílenost. No, tak ale. Ale to znamená, že já odplavu pryč, jestli se mi to povede. Já to zkusím. Tohle jsem ještě neskoušel minule. Tak zkusím novou věc. Dobře, takže já vyrobím raft. Stojí mě to 7 karet. Takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Jako na druhou stranu. Dobře, 6, 7. Ještě to nedělám, jenom jsem si to tady připravil. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Na druhou stranu já ten raft nepotřebuju. Ten mi tady jenom pomůže. Já bych tam mohl plavat normálně. Ale ne, já nebudu plavat. Minule, když jsem plaval, tak jsem potkal žraloka. Ale to jsem neplaval tady, jsem plaval jinde. Takže já radši ten raft vyrobím. Jo, takže tohle můžu si tady rovnou jednu vybrat kartu. Tohle by se mi mohlo hodit. To se mi totiž vždycky líbilo, to jsem používal hodně. Šílený vědec.
To mi totiž, dokud to mám v ruce, tak mi to dává slevu na kraftění jednu kartu a na myšlení mi to dává jeden úspěch. Ale to kraftění je dobrý. To hodně zlevňuje, nebo hodně o jednu. No. Takže tím pádem jsem tohleto vykraftil. Můžu si to dát sem, dám na to 4. Můžu to použít 4x. A dává mi to ten banner. Tak, tohle si dám do ruky. No a když, teďka já teda můžu plavat, takže já jdu plavat. Akce plavání. No, to není dobrý. 9 úspěchů to chce. To teda nevím teda. Jestli tohle někdo dělá jako 9 úspěchů, co to je? To je bláznoství. Na druhou stranu já použiju raft, takže to, tam budu mít mu něco lehčí. Dobře. Takže já používám raft. To se mi sníží o 1, takže na 3. Dám si takhle doprostřed, abych viděl, že jsem to použil. Teďka je to jasný, mám jenom 2 věci a rovnou tady plavu. Ale když je potom víc věcí, tak je to dobrý si to takhle označit, aby člověk věděl, že už si to snížil o tu jedničku. Takže já jdu plavat. Potřebuji 9 úspěchů. No já tady umřu hned, protože takhle vyplýtám všechny karty. Tak na plavání nemám žádnou slevu. Jinak ještě tady bych se vrátil k tomu Frankensteinovi, ten má speciální schopnost, ta jeho postava, že můžu mít o jednu skillovou kartu v ruce víc. Takže normálně můžu mít 5 karet, 5 skillových, já jich můžu mít 6. A pak taky můžu zahodit jednu kartu s klíčovým slovem will, to jsou ty klíčové slova tady dole, třeba tohle, will, tohle taky. A když to udělám, tak si můžu z odhazovacího balíčku vzít nějakou kartu, která je přímo pro mě. Což jsem nikdy nevyužil. Nevím, jestli nikdy to využiju. Ale teď mě zajímá tady to plavání. Takže minimálně 3 karty, no tak to je jasný, teď budu mít víc. A ještě se můžu podívat tady do pravidel, kde je ukázaný, tam to ani nebude, tak tolik úspěchů. Pravděpodobnost. Když já chci 9 úspěchů, to tady ani není, tady je 7. Tak když si vemu 6 karet, tak mám šanci, že těch 7 úspěchů tam bude 9%. No, takže jako... Nevím. A nepočítá to sedmičky. Sedmičky si stejně započítat teďka nemůžu. Tak kolik já si vemu karet? Někdy na jedné kartě můžou být i 3 úspěchy. Tak kolik já si vemu karet, abych měl 9 úspěchů? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Já si vemu 9 a budu věřit tomu, že se to dohromady poskládá. To bude i víc, podle mě. Tam jsou ty půlhvězdičky, ty se poskládají do celých a bude to dobrý. Takže potřebuji 9 úspěchů. Tak tohle můžu vyhodit, tady žádný úspěch není. Tak, no nevidím to moc. Takže tady mám jeden úspěch složený, druhý, třetí, čtvrtý, pátý, šestý, sedmý, já jich mám jenom 7. No tak to jsem si jich měl líznout víc teda. To je jenom 7, nevylepším to něčím, nic nemám. Tak to moc nevylepším teda. No tak to je špatný. To je špatný ze dvou důvodů. Za prvý, že jsem vyplýtval hromadu karet úplně na nic. A za druhý, že se mi tady stane něco zlýho. Já si nejdřív vyberu nějakou kartu, kterou bych... Není tady něco, čím bych to mohl vylepšit. Jo, tady bych dostal jeden úspěch. Tak to si vemu. Protože to budu zkoušet asi ještě jednou. Tohle to můžu rovnou tady odhodit. No a teďka musím vyřešit to, co se stalo. No, nehledě na všechno moje odhodlání, silný vlny
mě poslali zpátky tam, odkud jsem vyrazil. Každý hráč nebo každá postava dostane kartu 101. 101. Cítíš se špatně a těžko zůstáváš vzhůru. Nemůžeš se dočkat, až najdeš bezpečný a pohodlný místo na odpočinek. Takže já jsem unavený, to dává smysl. Abych se toho zbavil, tak potřebuju dva úspěchy. A zároveň musím odhazovat karty za každou tuhle červenou kartu. A tu mám teda jednu, takže musím odhodit tady jednu kartu ještě navíc. Ale to není všechno. Tak pokud už bych měl tuhle tu kartu, musel bych si vzít jinou, 102. To nevím, co je. Musím vrátit všechny karty, které jsou v minulosti. To jsou tyhle. Takže těch tam moc není. Takže 5. Patří sem. 26. A tohle to je jednička, takže to se má zamíchat sem. A potom vem 17 a každý hráč se na ní postaví. Potom vemu 17. Já nechci, já to chci zkoušet znova. 17. Cože? 30 metrů dlouhá ponorka visí, je zavěšená na dvou jeřábech nad hladinou. Nikde nikdo. No a kam to mám dát, jako? Tak tohle mě teda zmátlo. No, 17. Tak to můžu dát, jako kam chci, jo. Dej 17. kartu do hry. Každý hráč se tam přesune. Aha. Takže já, ono mě to neodsunulo zpátky. Ono mě to hodilo na nějaký malý ostrůvek někam jinam. Takže já už nejsem tady. Tak já jsem zbytečně vytvářel ten raft. Co mu ani nepoužil. Ježiši Maria. No já se sem teda už nedostanu zpátky. No to je pěkný, takže tohle můžu... Já to teda tady ještě nechám, jenom to trošku posunu. Já to tady můžu ukázat. Připravím si kartu jedničku, kterou tam hned dám, protože tam můžu něco prozkoumávat. Tak. No. No a jsem u ponorky. No to je zajímavé. Takže můžu prozkoumat ponorku, předpokládám. Můžu tamhle se podívat někam rozhlídnout. Můžu se podívat sem, co je tady. A můžu se tady pomodlit. Tady jsou nějaký hroby. Ale to není ten hrob, který tady mám. Protože tohle je jeden hrob a zatím je hromada. Ale tady jsou dva hromady a zatím jsou... Nebo dva hroby a zatím jsou dvě hromady. Těžko říct, jestli je to ono. No každopádně, co já bych mohl udělat teda. Tak já se porozhlídnu tamhle nahoru. Tu
Tu ponorku tam zatím nechám. Já se porozlínu nahoru. To stojí kartu. Ale to i to zkoumání nestojí nic. No dobře. No já zkusím udělat všechno. Takže se dívám nahoru. Tohle to mě dá slevu 3 karty. Takže já si to samozřejmě vemu do ruky. Takže mám 4 karty v ruce. Těhle můžu mít neomezeně. A 164 chci. 164. Tak zase zírám na široký oceán a zase se roztříštějí vlny o ten břeh a ta sprcha, co na mě z toho letí, mi mrzne. No, teď se tady děje něco zajímavého. Zase můžu plavat pryč. Ježišmarja, ještě víc úspěchů to chce. 11. Takže můžu plavat pryč. A nebude to jednoduchý. To je úplně ten samý text, ale úplně něco jiného se tam děje. Takže já můžu odplavat. A zase můžu použít raft, hele. Tak to je dobrý. Jinak, minule, já jsem ten ostrov prozkoumával úplně jiným směrem. A taky jsem se dostal tady na ten malý ostrůvek. A prozkoumával jsem tu ponorku. Ale a tudy jsem nechtěl jít. Protože logicky já jsem neměl raft. Logicky mi přišlo vyzkoušet ponorku, než tamhle plavat mezi žralokama. Ale teďka já raft mám. Jenže 11, ježiš úspěchu. No já se odsaď nedostanu, já umřu. Já umřu ještě rychlejš než předtím poprvé. Ale ať je to zábavný. Navíc mě to zajímá, já jsem minule odplaval tou ponorkou. Takže já půjdu plavat, navíc jsem si vyrobil ten raft, tak ať k něčemu je. A minule jsem ho použil úplně zbytečně. Takže, potřebuji 11 úspěchů. Tak já nevím, kolik si těch karet mám vzít, milion. 7 si jich musím vzít. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Já umřu jenom na to, že chci odplavat. Už málo karet. Takže 8, 9, 10, 11. Tady mám když tak bonus 12. Teda jako úspěch další. Zaručený. Tak nemám si vzít ještě 2. Já si mám ještě 2 radši. A teď už to musí vyjít. Tak. Takový balík. To normální člověk přece nemůže nikdy udělat. Uvidíme, co se stane. Tak, tady mám 2 úspěchy. Tady mám 1, to jsou 3, 4, 5. Tohle nechci. Tak teď jsou tady nějaký pospojovat. Tak tady máme 6, 7. Osm, devět. To tam nevejde, ale nevadí. 10, 11, 12, 13, 14. 14 úspěchů, takže jsem to zvládl. Tak, takže si to můžu vzít. Jednu kartu si z toho můžu vybrat. A to já nevím, co si tady z toho budu vybírat. Možná tohleto. Kousek bambusu, by se na něco mohlo hodit. Ne, musí tady ty bola. Jsou šutry přivázané na laně. To je dobrý do útoku. Nebo na lov. Takže to si vemu. Já už to nemám zase kam dávat. No tohle všechno zahodím a teďka už můžu jenom umřít. Tak. Takže co se tady děje? Když jsem to udělal dobře. Já jsem zapomněl použít raft, ale to si ještě použiju, protože samozřejmě to jsem jasný, že jsem to chtěl použít.
ty věci se musí použít vždycky na začátku, než se začne otáčet tady ty akční karty. Takže je jasný, že když mám sebou raft, tak tam neskočím po hlavě a raft nenechám na břehu někde. Proto jsem ho taky vyráběl. Takže to byl úspěch. Takže čtu tady to bílý. Tak, silný vlny mě odnesou na sever. Každý hráč jsem 102. To vypadá, že bude taky zlý. 102. Je moc zima a tvoje ruce a nohy začínají tuhnout. Potřebuješ najít nějaký zdroj tepla. Jinak budeš v nebezpečí kvůli podchlazení. Mrznu. Tak to se mi ještě nedělo, že bych mrznul. No pokud mám oheň, tak to se toho můžu zbavit. Není tady ale zahazování karet, takže se mi vlastně teďka ještě nic vůbec neděje. Tak a co se děje dál? Tuhle kartu jsem si měl vzít, pokud aspoň jeden hráč nebo jedna postava nemá kartu s klíčovým slovem craft v inventáři, což já mám. Takže ano, to nepne to. No tak, to by mohlo říct taky předem, ne? Vy to nejdřív řeknete, podobně jako v jednom díle Meši. Nejdřív jak tam ničili bombu, která jim spadla do tábora, podle návodu. Přestříhněte červený drát. Dobře, co dál? Ale nejdřív přestříhněte modrej. Tak to je podobný přístup. Tak, vrať všechny karty, které jsou ve hře, do minulosti. Dobře. Takže všechny karty, které tady jsou ve hře, nevím, jestli tam mám vracet i tyhle, ty, které jsem neotočil, to je asi zbytečný. Takže tohle dám do minulosti. Už tady mám místo na kartu. Tyhle ty teda vrátím normálně do krabice. Nebo dobře, taky vrátím semhle. By neřekli, že takhle si to tady zobrazím, aniž bych chtěl. A to nechci vidět. Tak. A co dál? Vem 43, ale já jsem jel na raftu, takže si k tomu připočítám 5. Takže ne 43, ale 48. 48. To je tady. Tenhle písečnatý ostrov vypadá, že je izolovaný. Že je izolovaný. A všechno, všude kam se podíváš, kolem sebe, tak vidíš nic, jenom prázdný nekonečný oceán. To se mi moc nezdá. Ale dobře, no. To dobře, 43 plus 5. Tady mě trošku děsej tady ty zdvižený palce. Tak jsem ještě nebyl. To je zajímavé. Takže jsem na nějakém ostrůvku, který někam vede, ale můžu tam něco prozkoumávat. Tam je ten hrob. Hrob můžu prozkoumat. To je ten, který tady potřebuju. Ten se mi zrovna hodí. A pak se tam můžu porozhlídnout. Tady, jak je ta mapa. A dokonce je tady sníh. Takže tohle to můžu dát do minulosti. Takže já jsem odplaval z toho počátečního ostrova někam. Tady je jednička, takže si vezmu jedničku. A to jsem někde tady, takže já se dám sem, protože půjdu pravděpodobně tam.
No a já tady zadarmo se můžu rozhlídnout. Takže já se zadarmo rozhlídnu. A to chceš 68. Tak. Některý pobřežní želvy plavou podél asi pobřeží. 50 stop daleko. Velký vlny narážejí na pobřeží. Narážejí na pobřeží. Na této straně ostrůvku by tyhle vlny jednoduše potopily asi nějakou loďku. Takže ještě, že nepotopili mě teda. Takže tam koukám tady tím směrem. A já můžu odplavat. Aha, proto mi toto říká. To já můžu zase odplavat pryč. Tímhle směrem. Ale to já nechci. Můžu se rozhodnout plavat pryč z tohohle ostrůvku. No doufám, že to bude nějaký větší ostrov, že jsem nepřistál na nějaký. Já jsem asi úplně někde jinde. Tohle bude malinký ostrůveček, když se o něm mluví jako o Islet. To bude asi nějaký malý ostrůvek. A proto mi to taky předtím říkalo, že všude dokola je širý moře. Takže já jsem úplně jinde, než jsem si myslel, že budu. No to je pěkný teda. Čili já jsem začínal tady. Že bych byl teďka tady. Tohle nějaký malý ostrůvek vypadá, že je oddělený. To je možný. Nebo jsem úplně někde jinde. Já se tam půjdu podívat. No. Ale nejsem si jistý, jak dlouho bych vydržel ve studené vodě. A navíc by mě ty vlny rozmlátily. Tam rozhodně plavat nechci a chce to zase 9 úspěchů. Se zbláznili, to už jsem dávno mrtvej. Takže tam já plavat nebudu. No, takže tímhle směrem tam já nejdu. To ne. Tady se můžu podívat na ten hrob. Jenže já se na ten hrob, já se na něj dívat zatím nebudu. Nebo jo, podívám se na něj. Tak to, můžu si to ještě vzít, raz, dva, tři, čtyři, pět. Pět karet, tohle je teda šestá, kterou si beru do ruky. To je šestá, jo, díky tomuhle skillu můžu mít šest karet. Takže to je ještě v pohodě. A je to nějaká hůl z kosti. No a já jsem se teda podíval sem na ty hroby. Doufám, že tam na mě něco nevylítne. 0,41. Někdo tady byl pohřben. Dvě prkna slučený dohromady s nevím čím. Prostě vyrobený kříž z prken. A s cedulkou, kde je napsáno, umřel 25. september. To taky nevím, co je, ale to vůbec na ničem nezáleží. 1906. To tam bylo verity. Tak nikdy jsem nebyl rozhodnutý vykopat mrtvolu. Nebo, no, mrtvolu. Až doteď. Já ji můžu vykopat. To já ale nechci zatím. Ale budu to chtít za chvíli. Teďka, protože jsem našel
ten hrob, tak já chci použít tady ten tady tu akci. To chci dvě karty a pět úspěchů. Dám to vůbec dohromady. Musím to dát dohromady. Ať to stojí, co to stojí, i kdyby to musel všechno. Sakra, mně to nevíde. Já si beru teda všechny karty. Já dělám akci léčení. Můžu si nějak pomoct? Nemůžu. Nemůžu si pomoct ničím. Takže pět úspěchů potřebuji. Takže já si beru všechno. To máme jeden úspěch, druhý úspěch, nic. Třetí, čtvrtý, pátý. Takže pět úspěchů mám, takže jsem to splnil. Dobrý. Pět úspěchů, ještě si vyberu jednu kartu. Kterou si vyberu, tato by se mi hodila, protože mi přidává dva úspěchy, ale nějaký špatný efekt. Hůl na chození, to by se mi taky hodilo. Kamufláž. Asi na to chození, že bych si to vzal. A nebo tady ty dva úspěchy. Asi, já nevím. Si vám asi ty úspěchy radši. Tak tohle zahodím a ještě se musím podívat, co se tady děje dál. Takže je naživu, on žije. To je právě to zvolání pravděpodobně z toho prvního filmu nebo z toho černobílého o Frankensteinovi. Podvedl jsem smrt. Vemu si 399. 399, to je až někde tady. Doktor Frankenstein získal svůj nebo dosáhl svého cíle. Stvořil stvoření, který ho poslouchá. Udělá všechno, co mu řeknu. Tak. Takže já mám tady Frankensteinovo monstrum, který teda je červený, takže mi zvyšuje nebezpečí, který, když mi přijde karta červená tady s tím zázováním karet, tak kvůli němu budu muset zázovat další karty. A dál. Náhodně si vyber 25 karet z odhazovacího balíčku a zamíchej je zpátky a tohle to benišní. Takže já jsem to benišnul. 25 karet si odsaď vemu. Budu zase trošku naživu. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct, dvanáct, třináct, čtrnáct, patnáct, šestnáct, sedmnáct, osmnáct, devatenáct, dvacet. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Tak. No, teď bych mohl vykopat, teď bych 2, 3, 4, 5, 6. Že to je. Jo, já jsem to benišnul, no, dobrý. Takže mám maximum, abych to mohl nějak srovnat, abych se v tom tady vyznal. Třeba takhle si dát 3 a 3 a teďka vidím hned ten limit. Červený dávat sem nakonec. Tak tohle je karta hráče, ta tady nemusí být vidět, může být tady na tom světle. Tak a teďka bych mohl vykopat tady tu mrtvolu, když mi to tady nabízí. Pokud to udělám, tak sem dostanu jinou kartu. Pokud to neudělám, tak se stane něco, co si ani číst nechci. Ale chce to jenom jeden úspěch, to je sranda. Pomůže mi tady něco s kopáním? Nepomůže, můžu něco vyrobit, ale tady není žádný zdroj, to mi nepomůže v craftění, takže asi nic vyrábět nebudu, ne, to bych se akorát okrádal o karty. Ale tady mám slevu na craftění 1, nebo bych použil tohle, minus 3 karty, bych to měl zadarmo, ale já to teďka asi nepotřebuju, ale ono tady na mě něco vylítne, já to budu potřebovat zabít a tohle by mi pomohlo zase na druhou stranu, takže já to asi udělám takhle. Použiju tuhle tu kartu, což mi dává slevu 3. A vykraftím, teda zadarmo,
tady ty bolas. Protože to stojí dvě, takže to mám zadaná. Dám si tam jedničku. To jde použít jenom jednou. Mohl bych to i zkombinovat tady s tím. Já to zkombinuju s tímhle. Ty se totiž dají kombinovat věci. A pokud mají stejný klíčový slovo, jako že tady mají aggressiveness, takže agresivitu, tak se to přičte k takže tady budu mít čtyřku. Můžu použít čtyřikrát. A nezabírá mi to místo na další věc. No, takže tady, když použiju potom útok, tak budu mít automaticky 2, 3, 4, 5 úspěchů. A ještě za každou sedmičku 3 další úspěchy. No, tak to je hodně silný. No, takže to by bylo kraftění. Nic dalšího dělat nebudu. Takže já jdu konečně kopat. Tak potřebuji jeden úspěch. Neúspěch rozhodně nechci, tam je nějak hodně moc textu, takže já si vemu asi 3 karty, abych měl jeden úspěch. No, to jsou. Ne, já si vemu 1 kartu, když tak použiju tohle, já mám úspěch. Bohužel to musím použít. Takže tohle si nechávám, když je to jedna karta, mám na ní místo, když ji moc nechci, tak si ji nechám. A používám tady tu. A to mi dá, když řeším výsledek, což teďka řeším výsledek. Jinak třeba tohleto se musí použít předem. Ale tohle se dá použít až potom. Což se zobrazí karty. Což se otočí tyhle ty karty. Takže já vidím, že mi to nevyšlo, takže můžu použít tohle a dostanu jeden úspěch, který potřebuji. Kdežto, kdybych chtěl použít tuhle kartu, tak bych musel předem a pak teprve zjistit, jestli jsem to potřeboval vůbec nebo ne. No a když je to teda úspěch, tak já to vyměním za zlatou verzi, takže 41 a tuhle tu benišnu. 41 zlatá. A je. Nějaká kostra. Já už myslel, že z toho vyskočila. Je tam schnilý oblečení má na sobě. A vypadá, že ze západu. Že pochází ze západu. V kapse bundy najdeš malý zápisník, ale na neštěstí většina jeho obsahu je nečitelná. Oh. I hned, jakmile tohleto zjistím, tak si mám vzít 666. To nezní dobře. 666. Není tam zase nějaká další podmínka. A 171, pokud tam je. Takže. A je. Kolem hrobu se záhadně zvedla mlha. Černá mlha. Já věděl, že do toho hrobu nemám rejpat. Naštěstí ten vír mlhy, nebo co to je, veil, rychle zmizel. Tvůj instinkt ti říká, že jsi měl štěstí. Aha, tak dobrý. Ne, to není benešný, to je minulost jenom. Takže nic se nestalo. A 171 si ještě mám vzít. 171. Tak. Ten kus papíru v tvých rukou vypadá, že obsahuje klíč k historii tohohle ostrova. A hele, to vypadá dobře. Historie kontinentu, 2 ze 4. Nějaký lidi se tam vraždějí, usekávají si hlavy, tamhle ty jsou pod nějakým přístřeškem, tamhle se objímají, mi to moc neřekne teda. A tamhle je nějaký speciální kámen s nějakýma hieroglyfama. A je to tady quest, to knížka,
Takže to patří tady do mýho zápisníku. Kam si to, takhle si to tam nedám, tady musím z druhé strany. A já si to tam dávám tak, abych, když to otevřu, abych to četl vždycky tady na té straně. Protože on je to jenom jednostranný, jde to tam dát z jedné strany. Mohl bych z obou stran to dávat, aby v jedné kapse byly dvě karty, ale to se mi nechce, takže teda on tak, abych to viděl vždycky tady, tady. Tak to mi bude možná k něčemu pozdějiš. Ale já jsem to dneska rozjel tak zle s tím plaváním, že to asi moc nerozjedu teda. No a co je tady dál teda? Tady ještě můžu se pokusit to přečíst. 21.9.1906. Jenže já to nepřečtu, protože ono to je napůl smazaný, jak to tam říkalo. No, tak já se můžu podívat, jestli z toho něco vyluštím. Něco v noci. Všimli jsme si. Skupiny želv a rozhodli je sledovat. Vedla mě, ona mě vedla, jako ta želva, nebo někdo jiný. Prostě někdo mě vedl k jejich vajíčkům, které byly skryty v písku. Byly moc chutné. Dobrý. 22.9. Druhý den. Želvy jsou různé, nebo co to je vary, dvojitý vary, nebo jsem v životě neslyšel, nějaký slova tady jsou napsané, který normálně prostě člověk nevidí. No ale vytuším z toho, že asi jsou bojácní nebo obezřetní a bylo nemožné pro nás dostat se blízko k ním. 25.9. Cítím se, jako kdybych hořel zevnitř. To je bolest. Je to nevydržení. Ale nesmím být slabý. Moji kolegové mě potřebujou. Zítra se budu cítit lépe a naučím je vyrobit raft. Zároveň mi to, že jsem to tady prozkoumal, dává zdroj kostí a dřeva. Tady na to potřebuji kosti. To je dobrý. Ale taky mi to řeklo, že když někde tady vidím tu želvu, jak tady běží, najdu želvu, tak bych asi ty vajíčka jíst neměl. No, uvidíme. Zatím jsem ještě nikdy želvu nepotkal, že bych ji mohl zabít a sníct něco. Ale to nevadí. Já teďka chci vyrobit tady tu hůl speciální, protože když mám zdroj kosti, ono to chce 7 karet na vyrobení. Minus 1, takže 6. Ale 7 to je strašně moc. Ale když mám k dispozici kosti, tak je to minus 7 a můžu to vyrobit zadarmo. Takže já to vyrábím. Je to teda skill, to můžu dát zkombinovat s tímhle. S tím raftem, což asi udělám. Takže já to zkombinuju s raftem. To mělo 4 použití, takže to dáme dohromady 6. Tak. No ale to není ta hůl na chození, což jsem myslel. No pomůže mi to tady klíč, když budu něco odemykat, když budu s něčím hejbat a když budu kraftit, mi to může pomoct, když to budu chtít. Takže co mi tady zbylo? Mně tady zbylo akorát objevit tohle. Takže teď se dozvím, jestli tohle je jeden ostrůvek, jakože podle mě je, podle toho popisu, co tam bylo. Tak. Budu myslet dopředu. Tak. Vzal jsem si trochu času na to promyslet dopředu další kroky, jak tady přejít. Tak jeden hráč může zahodit jednu kartu s klíčovým slovem will. To je tohle, tohle,
A pravdě, tady nic už. Takže jednu z těchto. Tuhle rozhodně zazvat nechci a tuhle možná moh, ale taky nechci. I z inventáře, nebo z inventáře. A abych získal úspěch během této akce, která je povinná. Takže já povinně myslím a musím mít jeden úspěch. Když nebudu mít ten úspěch, tak mě nic nenapadlo. Ale když úspěch mít budu, tak si můžu vybrat jednu kartu z akčního balíčku nebo z odhazovacího balíčku a přidat si ji do ruky. No tak to není zase taková výhra. To já asi řešit nebudu. Je to myšlení, mohl bych tady udělat myšlení zadarmo? Nemoh. Moh? Tady. Takže jo. Tak já udělám myšlení zadarmo tady. Můžu použít tenhle ten skill. Což mě nic nestojí. Dává mi to jeden úspěch. Takže automaticky tady mám úspěch. A můžu si vybrat teda jednu kartu. Nebudu si vybírat tady z akčního balíčku, abych se okrádal o čas nebo o život. Ale vyberu si něco odsaď, tak něco se mi může hodit. Třeba tady zase ten jeden úspěch. Tady máme luk, oheň. Tady nějaká flétna. Tady zase můžu myslet. Myslet to nechci. Sleva 3. Hele, tohle bych mohl. To chci. Takže to si beru. A to je právě, tady využiju to monstrum, že ho můžu komandovat. Jakmile mám monstrum na ruce, což mám, se mnou chodí to monstrum Frankensteinovo, tak můžu používat tady ty, nebo jeden z nich, teda můžu použít. Ale já ho můžu používat opakovaně, jo. Já jsem měl za to, nebo možná to byla jiná karta, ona je tam totiž víckrát, že jsem ji po použití musel zahodit. Tady vypadá, že ne. Jinak to monstrum můžu taky zabít, jo, ale chce to 17 úspěchů, pášilenost. Aby se mnou už nechodil. No a tady mi to na tyhle věci dává slevu dvě karty, což je fajn. No a mě už tady zbývá jenom tohleto, což jsem tam měl doplnit, teďka jsem dořešil všechno. Takže ta 90 přijde sem. 90. Před tebou a je zase ta žába. Želva. O velikosti malého dítěte se pomalu sune po pláži. No. Takže ona tam žádný prostředí už nebude, tam už je konec. Můžu sledovat tu želvu a zjistit, kam jde. Takže pokud použiju zavázaný oči, to je ten stealth, budu potichu, skrytě, nenápadně ji sledovat, tak zahodím tuhletu kartu a vyměním ji za 186. Pokud si mě všimne, pokud se mi to nepovede, tak se otočí na moře a odplave pryč. Zahodím tuhle kartu a dostanu tam jinou. Takže podle mě, když ji vysleduju, tak najdu ty vajíčka, když je potom s ním, bude mi blbě. A je to asi furt lepší, než ji prostě nechat odplavat. Já ji zkusím sledovat teda. Mám tady nějaký skill na sledování? Nemám. Ne. Tak já si vezmu prostě jednu kartu a risknu to, že tam bude ten jeden úspěch. Víc do toho investovat nebudu. A sakra. No takže želva odplavala pryč. A je tam 0,95. 95. Tak já se nedozvím, kam ta želva šla. Takže kamenná socha je na konci tohohle ostrůvku. Nevím, tady asi podstoupila zub času. Jinak.
ohlodal. Nevím. Lepší je podívat se na obrázek a udělat si z toho vlastní představu. To je přece ta socha, kterou já musím najít. Nebo není? Tady to. Takový ten slon. To není ono. Ne, to není ono. Tady je potom jiná socha, ale ta má zase hubu vodorovně. Tohle má mezeru takhle na mezi. To je úplně jiná socha. Takže speciální socha, no. Potom se tam můžu podívat. Tamhle zase jede nějaká želva. Tady se můžu porozhlídnout. Dává mi to zdroj listí. A to je všechno. To není dobrý. A to není dobrý z jednoho prostého důvodu. Protože opravdu je to malinký ostrůvek. Jsem někde úplně jinde, než jsem chtěl být. A to znamená jedinou věc, že já budu muset tudy odplavat zase. Já se odsaď nedostanu. 9 úspěchů, já umřu. Takže co já tady můžu dělat? Já se můžu, možná se porozhlídnu a tady něco bude. Tak já se porozhlídnu, to nic nestojí, 156 jenom. 150, 4, 5, 6. Tak, vidíš skupinu želv, který se shromáždili na pláži. Zase želvy, to je nějaký želvovský ostrov tohleto. Tak, přiblížíš se bez toho. Přiblížíš se bez dělání náhodných pohybů, jo, co to je. A sedneš si do písku pár metrů od želv. Dobře, já jim můžu něco dát? Želvy si myslí, že pro ně nejsi nebezpečný. Tak se přiblíží. A daj mi dárek. Pokud mám 2 úspěchy. Pokud ne, tak radši budou udržovat bezpečný odstup. To bylo tady. Sice to oko je tady, ale šipka ukazuje nahoru, takže musím to dát sem dolů. No, tak když jsou tady furt ty želvy a furt tady s nima něco je, tak já to zkusím. Vemu si ale jednu kartu, že bych tam měl 2 úspěchy. Když tak použiju tohle. Ne, to musím použít předem. Ježišmarja. Dobře. Ale já to nechci. Počkat. Během výsledku. Aha, no tak tohle muselo být taky během výsledku, ne? Ta jedna hvězda. No, tak to jsem říkal špatně. Tak to byla jiná karta, kterou musím použít předem. Tak tahle taky jde použít až během výsledku. Dobře, tak to je dobrý. Takže já si vemu jednu kartu. Risknu to, že tam budou 2. Ani jedna. Rovnou si dám do ruky. Může se hodit. Sleva 2 karty nebo 7 mi to dá. A používám tuhletu, která mi dá 2 úspěchy, takže jsem to splnil, ale musím si vzít 101. Takže já jsem 101. No, tohle už jsme tady měli, že jsem unavený. Ale to už tady mám, a když to tady mám, tak se to vyměňuje. Naštěstí nemusím zahazovat žádnou kartu. A teď je právě to, co mi přijde trošku jako ne moc dobrý. Že já tady mám několik těch 101. Abych je měl teda zamíchat. Abych si příště vzal nějakou jinou. Nebo náhodně. Protože kdybych si to tam nějak rovnal, tak bych si mohl brát pořád ty, který mi vyhovujou. Kdybych je vracel na to poslední místo třeba. Mohl bych podvádět. Takže. Co já jsem to tady dělal? Já jsem tady lákal, aby šli ke mně, tak oni šli a 247. 245, 6, aha, tak ještě ne,
Tady je těch šestek nějak hodně. Kde je ta sedmička? Ještě, tady je zase osmička hodně. Tady. Tak. No, tak tady zase nevím, co je tohleto za slovo. Reasuret. Ale protože jsem se choval míru milovně, tak želvy se starali sami o sebe zase. Dostal jsem ale nějakou věc. Vypadá to zajímavě. Želví přítel. Oni si mě oblíbili. Tak, dostal jsem pocit, že želvy mi pomůžou, když budu na moři. Tak super. Takže pokud uvidím na tom políčku s terénem želvu, jakože tady je taky, tak můžu aplikovat tenhle ten efekt a dostanu 4 úspěchy. Tak to je super. Založím si to do mý knížečky. To se mi bude hodit, protože to je plavání a to já budu potřebovat, protože tady už nic dělat moc nepůjde. Tady se ještě můžu pomodlit tady nahoře a tady se můžu podívat. Takže já se porozhlídnu, to je zadará, taky. Chce to 65. 65 nestojí žádný čas, rozhlídnutí se, ještě aby jo. Vlny příjemně olizují pláž. Asi tak. Nebo jemně teda. Ne příjemně, ale jemně. Tak. Moře je klidný. A nejsou tam žádný útesy na této straně pláže. Na rozdíl od toho, co se děje tady. Jediná věc, které se bojíš, je teplota vody. To mi ale nevadí, ne? Já teď mám raft. Tak. Takže můžu jít na západ. A dostanu se na širý moře. Můžu využít ten raft. Pokud se mi to nepovede, tak se mi tady budou dít zase nějaký zlý věci. Ale já ještě nikam nejdu. Já se chci tady pomodlit. Stojí to jednu kartu. A to si teda nechám. Jo, dobrý. Stojí to jednu kartu, ale nepotřebuji žádný úspěch. Tak. To jsem splnil, takže 2, 3, 5. Potom chci kraftit. 2, 3, 5, nesmím na to zapomenout. 2, 3, 6, 2, 3, 5. Ježišmarja, co to je? Nehledě na špatnou kondici, jako špatný stav tady té sochy. Socha je inspirativní. To znamená určitě nějaký jiný význam, ale dobře. Pokud nějaká postava má tady ten banner s... Aha. Ten banner má na sobě totiž znak, který je vidět tady. Každopádně já žádnou takovou věc nemám. Takže to teoreticky ani nemusím číst. Ale kdybych to měl, tak místo toho, abych tuhle kartu otočil, tak bych ji vrátil a vzal bych si jiný číslo. Takže pokud bych to měl, tak bych tam našel něco, nebo stalo by se něco asi lepšího. Jenže já to nemám. Takže se stane něco, doufám, že ne zlýho. Rozhodl ses ignorovat
pocity, které tě inspirovaly k meditaci. Okamžitě, jak tohle to zobrazím, nebo zveřejním, nebo otočím, tak si mám vzít 49. Takže já si vám 49. A ještě něco se tam potom děje. A možná bych to měl dořešit. Radši to dořeším hned. Ne, to už se nic neděje. Hráč, který je bloody, to já nejsem, nebo nakažen, to taky nejsem, může tuhle akci následující udělat taky. To je třeba věc, který nerozumím, proč je tam psaný tohleto. Kdyby tam bylo napsáno, že to nemůže dělat, tak bych to chápal. No když to může dělat, to může dělat normálně, ať má co má. A nebo to nějak špatně překládám. Ale nezdá se mi. No. No nic, každopádně tady máme novou věc, kterou si mám zobrazit. Nebo zveřejnit. Nebo co? Revealed. Mám to prostě revealnout. Tak, jak během toho, co medituju, divný pokřivený vize se začínají zhmotňovat v mojí mysli. Ale to je bonusová karta, bonus karta, kterých teda moc nebejvá. A umožní mi to se modlit. A díky tomu zadarmo. A když se zadarmo pomodlím, tak se můžu podívat na vrchní tři karty akčního balíčku a dát je zpátky na vršek v jakýmkoliv pořadí. Ale můžu to udělat jenom jednou. Pokud jsem unavený, tak to musím zahodit. Jsem unavený, jsem. Takže já si to nemůžu vzít. Jo. Pokud jsem unavený, zahoď to. Ne, když jsem si to neužil, zrovna se mi to líbilo. No. Tady to bych zahodil jenom, když se pomodlím, když použiju tuhle akci. Ale tohle mi říká, že to mám udělat teď. No, tak to zrovna se mi to líbilo, že bych se podíval, jaký tam jsou úspěchy. Měl bych to jistý. No, no tak nic. No a jinak tady můžu nějaký dáreček získat. A dárek získám, nepotřebuji k tomu žádnou kartu, žádný úspěch. Takže proč ne, jo? Tak jo. Tak, udělám nějaký asi zranění na své ruce a kápnu krev na tu sochu. Vezmu si dvě trojky a každá postava si vezme 105. Já se zraním. Myslím, že je to hodný. Takže 2-0-3. 0-2, 0-3. Raz, dva. Jo, to jsou ty XP. Tady jsou jenom zase typy. To není nic k tomu příběhu. Takže já si vemu 2 XP. Tam zase tady nedám. A to tam vždycky dávám z té druhé strany. A tenhle. Tohle se mi líbí. Ale už se mi nelíbí to další, 105. To určitě nic dobrýho není. To budu zraněný, jak jsem se říct do ruky teď. 105. Šaty jsou pokryty krví. Tvoje šaty. Ať je to už tvoje krev nebo mrtvýho zvířete. Oba případy jsou riskantní. Zajímavý. Co to? Jo. No jo, teď jsem bloody. Takže jsem potřísněnej krví.
Když budu plavat, tak to mám vrátit. Asi, že se umeju. No, takže ten dáreček mi dal jenom 2 XP. A přidal mi tady ten špatný status. To se mi moc nevyplatilo. Dobře, a co já teď? Já jsem chtěl craftit. A ještě jsem udělal jednu věc, respektive neudělal. Já jsem potřeboval přejít sem, abych mohl dělat tady ty všechny věci. Já jsem sem nepřešel. A stálo by mě to jednu kartu, takže já to udělám teď. Takže tu jednu kartu si rovnou nechám v ruce. A přešel jsem sem. Takhle by to bylo. Teď je to dobře. A jak jsem říkal, chtěl jsem craftit, protože tady je zdroj lístek. A co já můžu vycraftit? Tohleto. A lístek mi dává slevu, takže to můžu udělat zadarmo. I když vlastně já jsem to mohl udělat zadarmo i tak, protože slevu mám základu. Takže vyrábím, a to je agresivita a stealth. To bych mohl ještě přidat semhle. To už asi, ale jo, můžu. Přidá to 2 hodnoty použití. Takže na max. No a ještě něco bych mohl vycraftit, třeba tohle. Louč. To chce 4, minus 1, takže 3 karty. Kdyby tady byl oheň, tak by to bylo ještě minus 2, pak to chce, když tak slevu za lano dává a slevu za dřevo. To tady nic není. Tady je jenom lístek, nic jiného. Takže to dělat nebudu. No a mě teďka zbývá už jenom jediná věc. A to odplavat. A tudy. Protože tamhle to chce 2 karty a 9 úspěchů. Je to nebezpečné. Tady to chce 2 karty a 6 úspěchů. Což je mnohem lepší. Takže já tudy se budu snažit odplavat. Zároveň se zbavím tohohle. Plavání mi tady asi tady nepomůže. Plavání tady je. To jasně, že použiju. Takže používám plavání, takže 5. To mi dává 2 úspěchy a 7. Takže už potřebuju jenom 4 úspěchy. 2 karty si musím vzít a 4 úspěchy. Mám tady nějakou záchranu. Já tady nemám záchranu, já jsem to něco vyplejtval. Tak já to vemu takhle, ať to mám jistý. Takže 4 úspěchy tady musím mít. Tohle to už můžu dát pryč. A počítají se i 7. 4 úspěchy musím na jistotu. Tak 1, 2, 3, 4. A 5. 4 hvězdičky a 7 je další. Tak to je v pohodě. A můžu si ještě jednu kartu nechat do ruky. A to bych si mohl tohle na rozdělávání ohně. Tady je nějaký lano, to by se taky možná mohlo hodit. Takže já si vemu tady lano. Tohle si vemu, tohle to zahazuju. Tak a úspěšně jsem to jsem odplaval na raftu. A to znamená, že si vemu 70 plus 5, takže 75 za raft. 75. Tak, bez popisu dokonce. Tak, vyplul jsem a plaval jsem pryč z toho ostrůvku. Veden momentálním pohybem nebo směrem a pevnou rukou, nebo co? Po pár hodinách jsem se dostal na divoký břeh 7. kontinentu. Konečně jsem dorazil na ten 7. kontinent. Se tady plácám mezi nějakýma ostrovama. Tak vrať všechny karty do minulosti. Tak. No a samozřejmě, že jsem teprve teď jsem na tom 7. kontinentu. Člověk, když začne hrát, tak vůbec netuší,
že vlastně na tom sedmém kontinentu vůbec není ještě. Tak, 198. Tam šoupnu. 196, 7, 8. A hráč se na ní musí postavit. Tak. Přistál si na kamenném břehu. A kde vede cesta na sever a kopce na jih. Mírně se svažuje cesta dolů k oceánu. Hele, my budeme někde, kde je sníh. No jo, jsem ve sněhu. Tady už se bude těžko chodit. Každý krok bude stát dvě karty. No a můžu jenom jedním směrem. Tady jsou zase ty výtrysky, horký. A hned vedle sníh. A tady se ještě můžu porozhlídnout a tady se můžu podívat, co se tam děje. No ale to už se podívám příště, jestli vůbec bude mít smysl pokračovat, protože ty překlady mi jdou hůř, než jsem vůbec čekal. Takže uvidím. No. Možná bych mohl vynechat to čtení těch doprovodných textů, které jsou tady na těch zadních stranách karet. Protože s tím je největší problém a ani to není tak důležitý, když potom je tady vidět, co se tady děje. A je to vlastně jenom popis toho prostředí. No ale uvidím. Myslel jsem teda, že to bude trvat méně času. Protože původně, když jsem poprvé to hrál, tak jsem to hrál dlouho, ale prozkoumal jsem ten první ostrov úplně celý. A odplaval jsem ponorkou rovnou tady na ten sedmý kontinent. Teďka jsem šel úplně jinudy. Dostal jsem se ještě do nějakého jiného malinkého ostrůvka, kde jsem předtím vůbec nebyl. A teprve teď jsem na tom sedmém kontinentu, ale jsem úplně někde jinde, někde ve sněhu, kde jsem předtím taky vůbec nebyl. Takže je to hodně zajímavý, že ten samý začátek na těch samých místech může vést úplně někudy jinudy než v první hře. Takže to by bylo prozatím všechno. A já se teda potom rozhodnu, jestli budu vůbec pokračovat v natáčení, anebo jestli už to stačilo. Tak zatím čau.